Značka Mivardy je velmi proslulá svými špičkovými křesly. Dalším přírůstkem do rodiny křesel Comfort je tato novinka, na které sedím, která se jmenuje křeslo Comfort Feeder. Nabízí dokonalé pohodlí přilovu na feeder nebo plavanou. Tak jako křeslo Comfort Quattro, i toto křeslo Comfort Feeder nabízí stejný systém sklápění opěradla nad zvednutím područek Sjetím nahoru a dolů. Tento systém sklápění na našich křeslech používáme více než 6 let a je odzkoušený mnoha tisíci rybáři. Křeslo Comfort Feeder je vybaveno čtyřmi teleskopickými nohami. Můžete je tedy vysunout, zasunout podle potřeby a podle charakteru terénu. Teleskopické nohy jsou vybaveny také velkými patkami proti zaboření do bláta. Tato novinka Comfort Feeder má jinak řešené přední nohy, jak si můžete všimnout. Přední nohy jsou kolmé a mají průměr 25 mm. Tento způsob předních nohou umožňuje použití mnoha variant, mnoha typů příslušenství, například stolků, odkládacích vaniček, odkládacích misek, samozřejmě i podpěr, vidliček na feeder nebo na plavanou, což je velmi praktické a usnadní vám sezení v jakýmkoliv terénu při vašem lovu. Toto křeslo je vybaveno luxusní polstovanou matrací, včetně polštáře s neoprenovým potahem. Jeho nosnost je 140 kg, avšak hmotnost nepřesahuje 6 kg. Můžete jej tedy nosit i na delší vzdálenosti, pokud nemůžete zaparkovat přesně tam, kde lovíte. Toto praktické a pohodlné křeslo Comfort Feeder využijí všichni aktivní rybáři pro lov na plavanou nebo na feeder.